Pro nás samozřejmě koncert má velký význam. Je to takový náš jakoby velký svátek v obci. Pořádá se od roku 2002, krom dvou roků, takže to byl 20. ročník a tahle akce je pro nás důležitá tím, že se sejdeme všichni tady společně a užijeme si té vánoční pohody. Je to takový naše domácí. Domácí od srdíčka. Tady ta akce trvá 20 let. Poprvé byl koncert tamhle v Horově ulici, bylo to po povodních a tím to vlastně začalo. A začalo se to rozšiřovat, bývalo pár lidí a dneska jste sami viděli, kolik lidí už přišlo. Na koncertě jakoby děkujeme občanům a vítáme nové občany. V letošním roce jsme měli vítat jednoho občana, ten bohužel nemohl. A děkujeme někomu, kdo buď udělal něco významného, nebo kdo se zaslouží. Takže dneska jsme oceňovali děti z keramického kroužku, který se hlásí pravidelně do soutěže Madame Humanité. To vlastně oceňuje mladé umělce, takže tři děti byly oceněny. Deniska Hanzlíková, Deniska Hodanová. Je, hala, jsou tady. A Aneška Zelenková. Výborně, máme je tady. Takže my už roky máme keramický kroužek. Vede ho paní Hanka Hulešová. Potom jsme děkovali zastupitelům, kteří byli v uplynulém volebním období a kteří končili. Takže jsme jim chtěli poděkovat za jejich práci pro obec. Takže Lucie sice končí v zastupitelstvu, ale určitě bude s námi ráda spolupracovat i nadále. Je to tak? Určitě, určitě. Další zastupitel je Mirek. Mirek byl v zastupitelstvu hodně dlouho, s menší přestávkou. Daniela, no tak samozřejmě, Daniela ta byla dvě volební období, Danča byla živel, Ráďa byla jedno volební období v zastupitelstvu, no a Jarda na závěr. Na vystoupení jsme se připravovali asi tři týdny, děti máme velmi šikovné, ovšem 14 dní před vystoupení nám všichni onemocněli, takže musím říct, že to tady vlastně zaspívali, dá se říct, že se oleje. Světýlko svič, ak vidím na cestu, kudy mám jít, ak vidím na cestu, kudy mám jít. Já si myslím, že byli skvělí. Máme
skvělý dobří nějaký, který natrénovali, a tradice bude pokračovat. A doufám, že to po nás zemou i ty mladí. Děkujeme za potles.
se mají plnit o Vánocích. Občas tě potkám a řekneme si stěží pár vět. Chtěli jsme navždy, jenže bylo nám 16 let. Dodnes slyším tvůj smín, a pak, že sliby se mají plnit o Vánocích. Já jsem neslyšela krásnější dneska písničku, opravdu. To je tak talentovaný chlapec a já jsem na něj strašně pyšná. Co se nám pan Barcík vrátil z turné po Americe a Norsku, Japonsku a Norsku. A Norsku. Tak můžu říct, že teda ty zkušenosti se projevily a zaspíval skutečně excelentně. Je úplně, já nemám slov. A protože... zadarmo. PS, sliby se mají plnit, aspoň o
neumím zpívat, takže to jim tiše závidím a samozřejmě jsem na ně hrozně pyšná. Já jsem úplně nadšená. Já jsem prostě nic krásnějšího neviděla a vzhledem k tomu, že tam vystupuje 90% mý rodiny, takže vlastně musím říct, že to bylo úplně, bože, mluv, já nemůžu mluvit. Mně se to děsně líbilo. Krásný Vánoce, krásný vánoční koledy. Ano. A moc mě mrzí, že jsem to neviděl.